nejlepší hráči podle abecedy. V dnešním videu se podíváme na celou abecedu, akorát bez háčků a ke každému písmenu přiřadíme jednoho hráče, který je z mýho pohledu nejlepší. A můžete se teda těšit na mladý talenty, zkušené fotbalisty, světové hvězdy i legendy na konci kariéry. A já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalne Tradition TV. Začínáme pravým bekem Liverpoolu Arnoldem, který prožil životní sezonu a má ideálně rozběhnutou kariéru, aby se stal jedním z nejlepších pravých beků své generace. Písmeno A tedy patří jemu. Písmeno B ale určitě to není žádný Bčko. Sergio Busquets, dnes už legendární záložník Barcelony, v tomhle seznamu samozřejmě nesmí chybět. Někteří ho stále ještě nedocenili, ale pro lidi, kteří fotbal vnímají více jako celek, je to už dnes velká persona. Coutinho sice také nastupuje v Barceloně, ale ani zdaleka to není taková persona jako Busquets. Naopak se mu v katalánské metropoli příliš nedaří a je pravděpodobné, že během léta ještě změní působiště. Případně letos dostane poslední šanci přesvědčit lidi v Barceloně, že to nebyl úplně špatný nákup a můžou s ním počítat do budoucna. Delikt už je hráčem turínského Juventusu a v 19 letech patří k největším nadím současného fotbalu. Už teď působí vyspěle a kromě toho, že je to fantastický fotbalista, tak z něj roste vůdce a budoucí lídr Juventusu. Nebál bych se ani říct, že by jednou mohl dělat kapitána v Juve. Předpoklady na to určitě má. Přesouváme se do Anglie, konkrétně do Londýna, kde v Tottenhamu působí dánský kreativní záložník Christian Eriksen, hráč, o kterého se velice aktivně zajímá Real Madrid a je otázka, zda ho to nehem nakonec udrží. A reálně to pro Spurs může být naprosto klíčový vzhledem k průběhu nové sezóny. Uvidíme, zda se podaří udržet a více informací určitě od nás dostanete. U firmě je naopak jistý, že z Liverpoolu se nikam stěhovat nebude. Klopp mu věří, v systému, který praktikuje, je pro něj klíčovým hráčem a dokonale doplňuje dvojici Mane Salah. Další hráč Barcelony, tentokrát nově příchozí Griezmann. Velká posila, se kterou se pojí také nevyřešená kontroverzní kauza ohledně platby, ale jedná se o vynikajícího fotbalistu, který pozvedne ofenzívu Barcelony zase o kousek výše. Chybě tu nemůže ani zástupce konkurenta z Madridu. Nově příchozí Hazard může mít klíčovou roli v novém projektu Zidana a je otázka, zda dokáže naplnit obrovská očekávání, která do ní v Madridu vkládají. V tomhle videu ale určitě nesmí chybět. A aby jsme říkali, že tady máme jenom hráče Barcelony, tak samozřejmě madridský Real musí mít svého zástupce a Hazard je tím ideálním. Talentovaný Chiesa je stále hráčem italské Fiorentiny, ale osobně očekávám, že velice brzo půjde za lepším. Stále je mladý, šikovný, navíc Ital, takže pro kluby v sérii A se jedná o velice lukrativního hráče a uvidíme, zda ho nakonec někdo uloví už tohle léto, a nebo až během příštího přestupového období. Dost možná by mohl dělat parťáka našemu dalšímu hráči v pořadí Inciněmu. Dokážu si představit v Neapoli Inciněho na levém křídle a Chiesu naopak napravo. Byl by to značný upgrade pro neapolský celek, jehož je právě Incině momentální lídr a jeden z klíčových hráčů. No a do třetice zde máme Itala, tentokrát Georgina z Chelsea. Některým je možná trochu podceňovaný hráč, ale z mýho pohledu má vysoký kvality, což ještě bude mít šanci potvrdit. Jako režisér celého týmu má ale nepostradatelnou roli. Samozřejmě zde máme i jeho kolegu ze zálohy Kanteho, jeden z mých nejoblíbenějších hráčů s nevyčerpatelným fyzickým fondem a zároveň obrovský sympatiák. Zkrátka hráč, který ho nemůžete hejtit a v čelzívně v něm mají totální poklad, protože kromě toho, že je to sympatiák, tak je to nejlepší hráč na svém postu a naprosto dokonalej záložník, který bych chtěl mít absolutně každý trenér ve svém týmu. Lukaku sice nezažil ideální sezonu a momentálně jedna odchodu z Manchester United do Itálie, ale na jeho kvalitách to nic neubírá, nebo respektive ničemu to neubírá. Jedná se o skvělý útočníka se zabijáckým instinktem a rozhodně hráče, který by si nejeden trenér přál mít ve svém týmu. Je snad potřeba něco dodávat k Messi, pan úžasný, pan dokonalý a jeden ze dvou nejlepších hráčů momentálně na světě, i bych řekl celkově ve fotbalové historii. Zde je samozřejmě není potřeba nad ničím prostě přemýšlet. Prostě Messi je frajer, Messi je krutej a to, co dokazuje dlouhodobě, je naprosto neuvěřitelný. Dost možná staronový spoluhráč si ho. Ano, řeči o Neymarovi, zatím stále ještě hráči Paříže, ale velice nahlas se spekuluje o jeho návratu do Katalánska, takže uvidíme, jak celá sága nakonec dopadne. První brankář v našem seznamu, ale vynechat oblaka z Atletika Madrid by byl hřích. Je to jeden z nejlepších brankářů současnosti, který často drží Atletiku Madrid nad vodou a i díky němu se několikrát dostali do finálních fází Ligy mistrů. Další hráč, který je úzce spojený s odchodem, ale United ho prostě nechtějí pustit. Jedná se o jejich nejdůležitějšího hráče a jednoho z nejlepších středních záložníků na světě. Samozřejmě bavíme se o Pogbovi a Částí fanoušků je stále nedoceněný kvůli jeho kontroverzní povaze, ale pro Manchester je naprosto nepostradatelný a co se týče Solskjaera, tak myslím si, že si uvědomuje jeho vliv a nepostradatelnost, protože jeho zkrátka není možný pustit, pokud má mít United v následující sezóně nějaký větší ambice. Tentokrát se dostáváme k hráči, který není úplně světovou špičkou, ale měl výhodu svého jména. Quaresma měl minimální konkurenci, takže se do tohohle výběru dostal taky, přestože je to nenaplněný talent, který prostě nedokázal naplnit svůj potenciál a zároveň už svůj vrchol má úplně za sebou, už je to starší hráč, ale zkrátka, když máš dobrý jméno, můžeš se dostat i do takovýhle smetánky a i do takového videa. Tentokrát je sice na řadě další Portugalec, ale z úplně jiný kategorie. Druhý hráč, kterého není třeba nějakým způsobem představovat, je Cristiano Ronaldo. Fotbalista, který svými dlouhodobě vyrovnanými výkony ničí jeden rekord za druhým a i přes svůj pokročilý věk je stále nezastavitelný. Jeden ze dvou nejlepších hráčů současnosti i historie. Prostě není potřeba Ronalda představovat nebo o ním nějakým způsobem pochybovat. Je to prostě frér, stejně jako Messi. Sterling možná nemá takový jméno jako jiní hráči v tomhle žebříčku, ale výkonnostně si vyrovná téměř každému. V posledních letech udělal neuvěřitelný progres a jen stěží bych našel lepší křídlo než právě Rahem Sterling. Takto vyrovnaný výkony má jenom naprosto minimum fotbalistů a osobně očekávám, že Sterling půjde stále nahoru a nedivil bych se ani tomu, kdyby jednou byl považovaný za úplně toho nejlepšího křídelníka, i když samozřejmě je k tomu potřeba ještě nějaká cesta, ale Sterling je velice, velice blízko. Tauvin se sice neprosadil v Newcastlu, ale po návratu do Francie znovu pookřál. V minulé sezóně se trefil 18krát a na dalších 9 gólů přihrál. Říkám poprvé statistiky, protože možná ne všichni sledují francouzskou ligu, ne všichni mají o něm takový přehled, tak aby jsme trošku věděli, čeho je tenhle křídelník schopný, tak jsem přidal i jeho čísla, což ve francouzské lize jako není vůbec špatný. Docházal bych si ho představit i ve větším klubu, ale po neúspěchu v Anglii si možná tolik neveří a chce zůstat v Marseille, kde to dokonale zná, ale potenciál má z mýho pohledu určitě vyšší. Dalším v pořadí bude talentovaný stoper Lipská upomekáno, zatím není tolik známý, ale je to pouze otázka času, dávám tomu 2 tři roky a budeme se bavit o top stoperovi, který ho budou chtít všechny velký kluby, o tom jsem přesvědčený, jeho talent, rychlost a zároveň všechny atributy, které chcete od moderního stopera, tak tenhle týpek má a myslím si, že je to opravdu jenom otázka času, než se budeme bavit o tom, že kluby, který potřebují stopera, myslím ty nejlepší kluby na světě, půjdou právě po něm, protože ten potenciál je tam obrovský. Další stoper, tentokrát z kategorie toho úplně nejlepšího, co dnešní fotbal může nabídnout. Van Dijk pozdvihl obranu Liverpoolu na další úroveň, ale zároveň se stal absolutním lídrem celého týmu. Pomalu se začíná dokonce mluvit o tom, že by si možná mohl zasloužit zlatý míč, o čemž nejsem stoprocentně přesvědčený. Ale do konce roku je pořád hodně času a neříkám ano ani ne. Každopádně myslím si, že by měl být minimálně v první pětce, pokud ne v první trojce, a trošku o to možná zabojovat. Kdo ví, nakonec možná budu dělat video, že Van Dijk si ten mý zaslouží. To nevím, ale zatím je z mýho pohledu pořád ještě brzo, ale co není může být. Přesouváme se na pravou stranu obrany, kde dominuje Kyle Walker, pravý back Manchester City. Další vele důležitý hráč Guardioli a fotbalista, bez kterého si sestavu Citizens ani nedokážu představit. Směrem dopředu má určitý rezervy, Nemá nejlepší centry, ale defenzivně je naprosto fantastický a co se týče bránění, tak je to nejlepší bek na světě. Jo. Nemyslím si, že při bránění je někdo na kraji obrany lepší než Volker, on směrem do zero fakt neuvěřitelný. Zapomenout nesmíme ani na legendy, které sice nedávno ukončily kariéru, ale na písmeno X jsem zde nikoho solidního neměl, takže volba padla na legendárního Xaviho, myslím si, že asi není potřeba ho nějakým způsobem představovat. Y má pod palcem Ben Jeder ze Sevy, který má nakročeno buď k velkému přestupu, kde se řeší případný přechod do Manchester United, a nebo velký peníze a směrčína. Obě varianty jsou více než reálné, tak uvidíme, jak to s ním nakonec dopadne a jestli dotáhne přestup do ať už United nebo jiného velkého evropského klubu, a nebo nakonec zvolí peníze. Žebříček končíme s Jechem z Ajaxu, který nedávno odmítl Seviu, a s tím, že v Ajaxu je zkrátka spokojený a odejde pouze v momentě, kdy přijde opravdu lukrativní nabídka z velkého klubu. Narážel na to, že De Jong skončil v Barceloně, Delik v Juventusu a on si pravděpodobně přeje podobný přestup nebo podobnou velikost klubu a nechce asi jít do Sevy, což z mého pohledu dává smysl. Dostal by v Sevě více peněz, měl by větší šanci do budoucna někam přestoupit, ale pokud je Fajexu spokojený, proč by to měl měnit? Jo. Dobře, pokud přijde velký klub, ano, ale myslím si, že jinak on v Ajaxu podle jeho slov je spokojený a nepotřebuje nic měnit. Vy mi dejte do komentářů, jaký hráče byste vy vybrali vy, zapište tam zase i důvod, klasicky, aby to mělo nějaký smysl, ať se máme o čem bavit a ať i vy v diskuzích můžete společně diskutovat a rozvíjet něco zajímavého. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.